Welcome along to Prague then. It is the CEE Under-19 Cup in association with... Oh, it's a good ball, a great chance for Boleslav. Though from Sparta Prague. Yeah, really good counter-attack. UNICEF CE Cup je mezinárodní fotbalový turnaj pro juniorské týmy ze střední a východní Evropy. V pořadí už druhý ročník turnaje proběhne ve dnech 22. až 29. července. Letos se bude turnaj účastnit 12 týmů, kromě České republiky z dalších 7 zemí Evropy. Turnaj je pro mládež, pro hráče do 19 let. My si zakládáme na tom, že bychom rádi objevili nějakou budoucí hvězdu a na to zveme i návštěvníky a fanoušky. Really well played and the finishing touch from Stanislav Klobosa. Viska, the ball in. Here's a great chance for the equaliser. And it's been taken by Marek. And Sparta Prague are level. Právě ta mezinárodní konfrontace, ty zkušenosti, zahrát si zase proti zahraničním hráčům, celkům, to je určitě v tuhle chvíli pro ně velice důležité a já si myslím, že tohle je určitě z toho hlediska sportovního ten největší přínos pro všechny hráče a pro všechny kluby. Samozřejmě já jsem určitě moc rád, že se takovýto turnaj u nás pořádá v Praze. Myslím si, že opravdu úroveň všech těch zápasů je vysoká a budeme rádi, pokud na tomto turnaji budeme moct spolupracovat dále. Je to velice důležité, protože je to pořád propagace fotbalu a já si myslím, že to je velice potřebný, protože ten fotbal v posledních letech moc dobrý zvuk nemá, takže každá taková lekce, která je spojená s fotbalem, to si myslím, že je potřebná. Ta kvalita fotbalu je opravdu neuvěřitelná. De facto turnaj bylo super, jako sportovní věci, karitativní věci, hodně lidí na stadionu, takže jsme opravdu spokojení. A to je ta krásná země. Já už dlouhodobě spolupracuju s UNICEF, takže se snažím podporovat jakoukoliv příležitost nebo jakoukoliv akci, kterou dělá. A protože UNICEF se spojil s tímhle úžasným CEE Cupem, tak jsem ráda, že jsem samozřejmě tady mohla být a že tady můžu zaspívat hymnu. Loňský výtěžek byl 70 000, který šel na podporu hladomoru v Somálsku. No a letos ten výtěžek z UNICEF CEE Cup půjde na podporu projektu Školy pro Afriku. We pledge to demonstrate our fairness and solidarity now and in the future, both on and both off the football field. We say, my game is fair play. Já si myslím, že v podstatě ani možná není tak důležitý, kdo to vyhraje, ale aby jsme viděli pěkný fotbaly, aby jsme viděli ofenzivní fotbaly, aby jsme měli možnost vidět některý hráči, kteří třeba jsou talenti, nebo vybrat někoho takového, kdo by se uplatil potom v tom dalším věku, takže já si myslím, že je to pro mě spíš priorita někoho tady nejít, než jestli vyhraje ten nebo ten. Vyhráli jsme to už minulý rok, tak vlastně spokojenost. Obhájili jsme prvenství a bylo to vydřený vítězství, teď tohle finále. Finále bylo myslím si, že pro diváky fantastický, 7 branek. Celý turnaj byl výborně zorganizovaný, hráli jsme proti týmům z ciziny. Jak už název turnaje napovídá, část výtěžku z akce bude darována organizaci UNICEF, která pomáhá dětem po celém světě. Vybrané prostředky my použijeme na podporu škol v Africe. Ten fotbal jako hra úžasně pomáhá těm dětem, které prožily jakékoliv trauma, ztrátu rodičů, přírodní katastrofu, humanitární katastrofu, tak ta hra je úžasně pomůže v jejich resocializaci a k návratu k normálnímu životu. No worries, because there is the final whistle, and Mlada Boleslav have hung on here, and they did hang on in the end to win by 4 goals to 3.